klasický žolík. Hlavní rozhodčí Luka Banty už je připraven a v tuto chvíli zahajuje dnešní utkání. Dlouhý míč dopředu, Jacko skvěle zpracoval pro Nangolana, který by neměl dostávat. Nangolan je velmi úspěšný v poslední době po střelecké stránce. Rüdiger. Nebyl to úplně špatný úmysl. Insigne. Mertens možná byl v offsideu, zapil se Gulam, tohle je Hamšík. Marek Hamšík hledá Mertense, který zůstal dalším bránícím hráčem, kterým byl Jesus. Hrál na jistotu s tím, že vepředu by mohl mít zachytit Edin Dzeko. No a tady je docela dost prostoru pro Antonia Rüdigera, jenže ten poslal takový na půl centr do 16, je pískáno, tenhle gol neplatí. Tady si celou věc můžeme prohlédnout ještě jednou. Insigne, po něm Callejon. Po další době můžeme sledovat kombinaci Neapole, která nakonec vlastně kombinací nebyla. No a tady ještě jednou to zpracování Diega Perottiho, které se nelíbí. Marek Hamšík. Výtečná přihrávka na Drise Mertense, tohle není offside. Jestli náhodou není v offsideu a nebyl se slušnou rezervou. No a zakončení, to je hodné králu. Naprosto zlehka Mertens zvládnul celou situaci, užil si oslavu. A tohle je pro Neapol samozřejmě velmi pozitivní impuls do dalších minut. Výrazný krok k výhře, která by stáhla náskok AS pouze na 2 body. A při blízce ukázal, že Callejon má stát, ale viděl jsem tam loket. Strootman, který odchází s obličejem v dlaních, není se čemu divit. Jeden druhý dotek, rychlovka. Měl tam rozběhnutého Isaje, že si teď troufnul na rychlou přihrávku, Hamšík. Další přihrávka na Mertense, který dává na 2-0, ale gol to tentokrát není. Jak to vypadá, tak důvodem... No... Mertens toho asi hořce lituje, protože jste viděli, že dobře věděl, že tam Fácio si troufnul na kličku a tam mu vyšla proti Callejonovi, jenže pak trestu hodně odevzdal míč a Insigne už se dívá po své pravé ruce. Insigneho přihrávka je gólová, Dries Mertens dává na 2-0 a Fácio se teď musí zahrabat někam hluboko pod strávu, proto tváři Aurelia De Laurentise neuvidíme, to je celkou očekávaná věc. Každopádně uvnitř určitě je spokojený. Dvougolový náskok na hřišti soupeře. Co více by si v tuto chvíli mohl přát. Mertens se dostává na 18 gólů. V aktuálním ročníku série A už má jen o gól méně než Edin Dzeko. Užitý v podobných situacích. Tahle přihrávka se Fáciovi povedla, to ano. Diego Perotti a Pepe Reina. Šance na obou stranách, nebezpečné do středu. Místo něj Perez půjde na kraj. Hraje se dále. Callejon. Podíval se, kde je Mertens a na poslední chvíli Antonio Rüdiger ukryl. To jeho gesto hovoří naprosto jasnou řečí. Byl tam Mertens, byl tam Insigne, oba by asi mohli zakončovat. Tady ještě jednou. A jede se dále. Rüdiger.
Čeko, Nangolan, stačí mu sem tam krátký nápřah, ale teď zvolil přihrávku na Salaha, Perez. Pepe Reina byl hodně daleko z brány a Perez to ještě zkusí. Salah a rohový. Hamšík si teď neporozuměl s Insignem a Římané toho chtějí okamžitě využít. Balon za obranu na Salaha, no a Pepe Reina si zahrál na stopera. Každopádně Koulibaly Čeko získal balón, zkusil vypálit po celou dobu, ale nakonec zakončil sám, což myslím bylo správně v danou chvíli. Okamžitě to zkusil do 16. Reina teď nekompromisně šel za míčem, ale musí se zasunout do brány. Jak to vypadá, tak tam přepadl přes De Rossiho a Neapol měla pocit, že by se měla hra přerušit. Perez. Pojďme si to celé prohlédnout ještě jednou. Reina tam přistál na zádech, že Římané se v tuto chvíli už cítí poraženi. Marco Roch znovu se vydal dopředu. Marco Roch a skvělý zákrok. A to z obou stran. Chorvatský záložník se ničeho nebál a zpevněn se vrhnul dopředu. Přímo za nosem. Dokonce ani Nangolan využívá bídné přihrávky Pepeho Reiny. Mohamed Salah. Tyč. Mohla to být kontaktní branka, která zdramatizuje závěr zápasu, ale mám takový pocit, že tohle je naopak konečná pro Římany, protože v tuhle chvíli už asi na té minutě. Peroty. Ducha přítomně přihrál pod sebe na Kevina Strootmana. Kontaktní góly na světě. Otázkou. Kevin Strootman mnoho gólů nedává. V jeho pozici je to naprosto přirozené. Tady ale stál na tom správném místě a Peroty o něm dobře věděl.